Kalách je fajn. Tady jdem. Dostartujte to. Pojďte hoši, 3, 2, 1, teď! To je ono! Pořádně! Tak dělejte. Dáme typy na vítěze? Vole! Tam žili ty kopni mu tam tu Nevadí, nevadí! Teď to vítěze. Já jsem to nevěděl, že tam je. začal svát, ty vole! Já jsem to nevěděl. Tak a teď se jde umejt. Jdem se umejt. A jdem nějaký zámek, dělej to.